A co pro vás znamená El Marco, ale jedním slovem? Budoucnost. A rodina. Láska. Život. Inovace. Pohoda. Spolupráce. Rozvoj. Přátelství. Vstávání. Stabilita. Čtvrtstoletí. Zkušenosti. Kamarádství. Parta. Novinka. Cesta. Tým. Zábava. Důvěra. Řešení. Jízda. Dekáda. Příležitost. Zážitek. Svoboda. Štěstí. Všehomír. Spontánnost. Uspokojení. Kebab. Smích. Radost. Kávička. Možnosti. Makrosvět. Výzvy. Pokrok. Kolektiv. Koření. Ano. Cestování. Sen. Lodě. Podpora. Očekávání. Lidi